Stojíš o vítězství nad svými okolnostmi? O obrácení manžela, manželky? O smíření vztahu? Mám pro tebe slovo od Pána. Chce, ať víš, co dělat s duchovními tlaky, které na tebe útočí. Uslyšíš skutečný příběh, jak jsem kdysi poprvé v životě pomohla umlčet démona. Budeme se spolu modlit za tvé vítězství v této oblasti. A také mám pro tebe osobní pozvání. Těší mě, já jsem manžojka. Posiluju lidi, kteří se modlí za boží vítězství ve své rodině. Pán má pro vás toto slovo. Jste mi vzácní. Vaše srdce je mi vzácné. Vaše ochota odpouštět, směřovat se, žehnat, přijímat zpátky i po zradě a po problémech jsou mi vzácné. Nenechte se ovládat satanem. Jeho myšlenky se vám nabízejí ze všech stran. Vy ale máte vládnout v životě skrze jednoho, skrze Ježíše. Nedávejte nepříteli místo tím, že byste mluvili jeho myšlenky, opakovali si je, nosili je v sobě. Pán mi dal na srdce, ať ti vyprávím jeden příběh. Ať lépe poznáš, jak taková myšlenka přijde a co s ní. Je to příběh, jak jsem poprvé pomohla umlčet hlas nepřítel. Bylo to kolem roku 2002, krátce poté, co jsem zažila vysvobození z vlivu zlých duchů. Náš misijní tým jel vyučovat do jednoho slovenského městečka. Cestou na tu akci jsme se modlili a naslouchali Pánu. A já vnímala, že mi Pán říká, setkáte se tam se zlým duchem. Vyučování proběhlo dobře, já jsem tlumočila z angličtiny. Po službě nás místní pozvali na oběd. Při obědě se jeden z nich obrátil na Steva, misionáře z Ameriky. Proč jsi vlastně tady na Slovensku? Poslouchej, nejdřív by si měl udělat pořádek u vás v Americe, než přijedeš vyučovat jiné národy. V tu chvíli jsem vnímala, že teď se projevil ten zlý duch, o kterém mi Pán říkal. A tak jsem se neslyšně v modlitbě postavila proti němu. A řekla jsem něco jako, zlý duchu ve jménu Ježíši ti říkám, mlč, neprojevuj se tady. A možná jsem přitom nebyla jediná z týmu, kdo to udělal, ale nikdo z nás se nemodlil nahlas. Co se stalo potom, to mě překvapilo, takže si to pamatuju celých těch 20 let. Ten člověk se omluvil. Promiňte, to mě asi ovlivnil nějaký zlý duch. Co myslíš, byl tenhle člověk uvnitř sebe obsazený silami nepřítele, když vyslovil slova nepřítele? Byl démonizovaný? Já si myslím, že ani ne. Že prostě uslyšel myšlenku, kterou mu nepřítel nabízel zvenčí a vyslovil ji nahlas. Myslím, že kdyby ten zlý duch sídlil přímo v tom člověku, asi by ten člověk tak snadno nepoznal a neuznal nahlas, promiňte, to mě asi ovlivnil zlý duch. Upřímně řečeno, já ho obdivuju, že se omluvil a že to uznal nahlas. Mohl místo toho dál útočit na Steva. Bohu díky za to, že nemusíme bojovat proti krvi a tělu. A že zbraně našeho boje mají od Boha moc bořit hradby. Jak říká písmo, zbraně našeho boje nejsou tělesné. Jimi boříme výmysly. Jimi podmaňujeme každou myšlenku k poslušnosti Kristu. Pán mi pro tebe řekl ještě toto. Satan je poražený. Vy mu ale dáváte prostor ve svých srdcích a myslích, když nerozeznáváte jeho myšlenky a neposíláte je pryč. Dělejte to a mluvte moje slovo do své situace a ona se obrátí. Berte si příklad z těch, kteří vytrvali. Já jsem slovo Boží. Když mluvíte moje slovo, uvolňujete moji moc. A Pán mi položil na srdce, abych ti k tomu řekla něco praktického, jak ty to můžeš uchopit a aplikovat. Myšlenky od nepřítele k tobě nepřicházejí stylem ahoj, já jsem démon a přišel jsem tě svést, abys mi dovolil působit ve tvém životě. Tak to nefunguje. Myšlenky od nepřítele často přicházejí jako myšlenky vyjádřené, jako by byly tvoje. U lidí, kteří se modlí za záchranu vztahu či za obrácení manžela nebo manželky, to může znít třeba takhle. Už mám toho dost? Končím. Tohle je na mě moc. To nemá smysl. Vzdávám to. Už mě to s ní nebaví. Mám ho plné zuby. Tohle nemám zapotřebí. Ta moje žena je tak sobecká. Ten můj muž je prostě divný. Je to formulované jako tvoje myšlenky. A netvrdím, že každá taková myšlenka je nutně od nepřítele. Může být i tvoje vlastní. Pokud ale víš, že chceš bojovat za uzdravení svého manželství,
Víš, že ti Bůh dal zaslíbení, že váš vztah obnoví. A víš, že ti Bůh slibuje ve svém slově, že když budeš prosit, tak ti dá. A přesto ti přicházejí na mysl takové myšlenky. Nemusí být tvoje. Může ti je nabízet nepřítel, protože mu ohrožuješ jeho plány. Třeba se modlíš za obrácení manžela a přijde ti myšlenka, to se nikdy nezmění, ztrácím tady s ním čas. Co v takové chvíli dělat? Když na tebe doléhá myšlenka, která jde proti směru, kterým s Bohem jdeš? Nemusíš panikařit. Neznamená to, že máš síly nepřítele v sobě. Vždyť i Ježíš zažil, jak k němu nepřítel mluví v pokušení na poušti. A Ježíš řekl, následuj mě. Platí to i tady. On na nepřítelovy myšlenky neřekl. Místo toho na ně odpověděl Božím slovem. Já jsem se naučila a stále učím reagovat takto. Například, když na mě působí tlak na skleslost. Říct, vidím tě skleslosti, nebudu s tebou spolupracovat a posílám tě pryč. A nezůstat sama a hned s tím přijít k Pánu. Milý Duchu svatý, cítila jsem tlak na skleslost. Co mi chceš dát místo ní? On mi třeba může připomenout verš, že Duch Boží Ježíše pomazal, aby nám dal závoj chvály místo ducha malomyslnosti. A tak Bohu na to může odpovědět třeba, děkuji ti Ježíši, dávám ti skleslost a přijímám od tebe výměnou závoj chvály. Milý Duchu svatý, pomoz mi chválit, tady a teď. A tím chci říct, nejsi na to sám. Nemusíš to zvládnout sama a ani nemáš. Ježíš nám popisuje, že máme být napojení na Boha jako větvička na kmen. Mám jednu vzácnou sestru, která to řeší takhle. Říká, když se děje něco náročného, já se tisknu k Pánu Ježíši. Proč je tohle všechno důležité? Protože myšlenky, kterým v sobě dáš prostor, se mohou rozrůstat a přinášet špatné ovoce. Na začátku Bible se píše o Evě a jejím souhlasu s hadem. Bible k tomu říká, všecko, co bylo napsáno k našemu poučení, Římanům 15.4. Není to pohádka pro děti, dokonce i Eva, která zažívala Boha tváří v tvář, se dala svést lží nepřítel. Nepřítel může zkoušet stejnou strategii i na nás. Když dopřeješ prostor myšlence nepřítele, můžeš s ní začít souhlasit, můžeš ji začít vyslovovat, představovat si, promýšlet jí. Můžeš tím dát uvnitř sebe prostor nepříteli, aby kradl, zabíjel a ničil. Co myslíš, vymyslela jsem si tohle já, nebo to říká i Bible? Je důležité to vědět. Můžeš se přesvědčit, jestli v Bibli stojí toto. Milovaní, nevěřte každému duchu, ale zkoumejte duchy, jsou-li z Boha. 1. Janův 4.1. A také, zbraně našeho boje nejsou tělesné, jimi boříme výmysly. Jimi podmaňujeme každou myšlenku k poslušnosti Kristu. 2. Korinským 10, 4 až 5. Ježíš ti svým křížem a vzkříšením získal vítězství. Když chceme to vítězství prožívat ve svých konkrétních okolnostech, rodina, manželství, výchova, práce a tak dál, potřebujeme toto. Mluvit slova vítěze. Ježíš je vítěz a když chceme v životě vítězit, potřebujeme číst, myslet a mluvit jeho slova. A nevyslovovat slova sil nepřítele. Protože nepřítel je poražený a chce do poraženosti strhnout s sebou i nás. Peklo totiž nebylo připravené pro lidi. Bylo připravené pro ďábla a jeho síly. Začínat tomu, že souhlasím s jeho myšlenkami, která nám podsouvá, jako by byly naše vlastní. Já teď poprosím za tebe a pak ti řeknu příběh sestry, která dala prostor nepříteli. Milý Duchu svatý, svěřuji ti tohohle vzácného člověka. Prosím tě, pomoz, ať rozumí tobě a tomu, co ty mu říkáš do jeho situací. A prosím tě, pomoz, ať rozlišuje, které myšlenky, co k němu přicházejí, jsou od tebe, které jsou od nepřítele. A tak tě, Bože, prosím, pomáhej mu milovat tvoje slovo a číst si tvoje slovo, aby měl s čím srovnávat a co poměřovat a podle čeho rozlišovat. Děkuji ti, Bože, že jsi nám dal svoje slovo. Děkuji, Bože, že tvoje slovo je činné, ostré a mocnější než jakýkoliv dvojsečný meč. I k rozsuzování duše a ducha, kosti a morku. Že může rozsuzovat i myšlenky srdce. Děkuji ti, Bože.
Slíbila jsem ti příběh. Znám jednu křesťanku, která měla manžela, dvě děti, úspěšnou firmu. Když zjistila, že je po třetí těhotná, dostala se postupně do depresí. Prý měla strach, že tohle třetí dítě jí zničí to, co už má. Spokojenou rodinu, dvě pěkné děti, životní úspěch. Když na to dítě myslela, představovala si, jakoby v ní rostlo něco zlého, co ji ohrožuje. Jejího stavu si všimli i lidé okolo ní a nabízeli jí modlitbu. Jestli si to její vyprávění správně pamatuju, tak se urazila a nabídku modlitby nepřijala. Po letech mi to vyprávěla a mluvila o tom, že tu oblast depresí ještě nemá úplně vyřešenou. I když to třetí dítě jí nakonec život nezničilo, jak se bál. Zvala jsem jí tehdy na službu vnitřního uzdravení a vysvobození a ona odmítla. Tato sestra má krásný silný hlas a občas s velkou chutí triumfálně zpívá: Šla jsem do tábora nepřítele a ukradla jsem, co mi vzal. Satan je pod mýma nohama. Ano, z hlediska Božího slova a z hlediska toho, co nám Ježíš získal, je Satan pod jejíma nohama. Je pod našima nohama, pokud se mu nepoddáme. Pokud nedáme prostor nějaké jeho lži. Proto té sestře a nám všem Pán v písmu říká: Buďte střízliví, buďte bdělí. Váš protivník, ďábel, obchází jako lev řvoucí a hledá, koho by pohltil. Vzepřete se mu zakotvení ve víře. A pamatujte, že vaši bratři všude ve světě procházejí týmž utrpením jako vy. 1. Petrův 5, 8 až 9. Vaši bratři všude ve světě. Není to tedy výjimečné a děje se to i dnes. Zeptám se tě, zaujalo tě v příběhu té sestry něco, co tam nesedělo? Co vlastně se stalo? Co bylo špatně? Jak se nechala oklamat? Jak dala prostor nepříteli? Nepřítel jí nabídl myšlenku, že její třetí dítě jí může zničit rodinu. Písmo říká: Milovaní, nevěřte každému vnuknutí. Nýbrž zkoumejte duchy, zda jsou z Boha. Ona se tou myšlenkou bohužel začala zabývat, uvěřila jí, takže i její známí si toho všimli. Obávám se, že její nenarozené dítě v luně matky vnímalo odmítnutí. Sama tato sestra říká, že její poslední dítě je jaksi jiné než sourozenci. Upřímně řečeno, všimla jsem si toho také a myslím na vliv odmítnutí v luně matky. A ano, Pán tohle všechno může uzdravit. Ale je potřeba, abychom to rozpoznali, přišli s tím k němu, káli se ze spolupráce s nepřítelem a nahradili lži jeho slovem a jeho pravdou. I tahle sestra a její dítě mají stále šanci to rozpoznat a hledat u Pána pomoc. Jejich příběh ještě neskončil. A ona samozřejmě není jediná, komu se něco takového stalo. Něco podobného se děje v mnoha rodinách, kde jeden nebo oba uvěřili, že ten druhý je od základu špatný a jediným řešením je rozvod či rozchod. Ale ani tady ještě není konec. Protože zbraně našeho boje mají od Boha sílu bořit hradby. I hradby v lidských srdcích a myslích. Může to nějaký čas trvat. Může to být období růstu a učení. Taky učení se přimluvě a růstu ve vztahu s Pánem. Ale ti, kteří touto cestou šli před námi, k tomu říkají: Jsem ráda, že jsem nenaslouchala svému okolí a že jsem se nevzdala. Proto ti to vyprávím, abych tě vyzbrojovala pro tvůj vlastní boj do tvých situací. Co tedy dělat, když bude nepřítel nabízet své myšlenky tobě? Když si nějaké takové myšlenky všimneš, třeba takové, která v tobě chce vyvolat skleslost? Můžeš říct: Vidím tě. A oslovit jí její funkcí: Vidím tě, skleslosti. Nebudu s tebou spolupracovat a posílám tě pryč. A nezůstaň v tom sám či sama, ale dík Pánu. Milý Duchu Svatý, cítila jsem tlak na skleslost. Co ty mi chceš dát místo ní? A pak vyslovovat to, co on ti přivede na mysl. Může to být nějaký verš nebo nějaká chvála. A jestli ti nic nepřijde, můžeš hledat v písmu, třeba v Novém zákoně či žalmech, a prosit Pána o slovo do tvé situace. Jestli se budeš snažit toto dělat, ale budeš mít v té oblasti mlhu a budeš na sebe dál cítit tlaky, které nedokážeš sám zastavit, můžeš se obrátit na nějakého zralého křesťana ve své církvi, na svého kazatele či pastora a modlit se spolu s nimi. Případně
Když budeš potřebovat, aby v tobě Pán udělal ještě hlubší dílo, můžeš si se mnou domluvit setkání ke službě vnitřního uzdravení a vysvobození, jestli ti to Pán položí na srdce. Služba vnitřního uzdravení a vysvobození je prostor pro tvé setkání s Bohem v doprovodu dvou služebníků. Místo, abychom ti radili, co máš s určitým problémem udělat, půjdeme společně k Bohu a necháme se vést ke kořenům toho problému. On ti bude pomáhat je přetnout a posílit si životadárný vztah s ním. Odpustit těm, kdo ti ublížili. Identifikovat skryté lži, kterými tě nepřítel klamal, a nahradit je Boží pravdou. Zažít jeho blízkost, přijetí a posilu. Slyšet, co pro tebe má a co o tobě říká on. Posílit si spojení s tím, který tě chce denně občerstvovat a vodit ve svém vítězství. Přihlásit se můžeš, když začneš odebírat mé e-maily na stránce www.manjojka.cz. Na téma tvého vítězství díky Božímu slovu se víc dozvíš ve videu jménem Tvá slova tvoří, pohled a slova vítěze. Podívat se na něj můžeš tady.